Tak první pocity jsou určitě pozitivní. Vychladneme tady ta atmosféra toho stadionu, těch lidí kolem, je to úplně prostě na jiném levelu, jde to vidět. Směřuje to k té mezinárodní špičce a já myslím, že tady to bude, myslím, že pro mě ideální. A ty jsi se právě rozhodoval, těch nabídek bylo přece víc, co nakonec rozhodlo pro Plzeň, protože jsi se stal hráčem. Tak Plzeň měla ten zájem už delší dobu, setkával jsem se s pánama z vedení, mluvil jsem i se svým agentem. Myslím si, že v té Plzni je to takové, si myslím, pro mě, jak říkám, ideální a tady ten můj růst bude, si myslím, stoupat. A ty jdeš do týmu, který má ty nejvyšší ambice, to znamená samozřejmě na tom tým postu a jsou tady hráči, kteří prošli reprezentací. A očekáváš, že to bude přece těžký boj o sestavu dostat se do kádry? Tak jak jsem už řekl, že ta konkurence tady kdyby nebyla, tak je to špatně, ale já vím, že tady jsou kluci z reprezentace. Ale taky nějak jakože začínali a já jsem připraven o to se o to jakože porvát. A jinak co se týká obecně, jak jsi zmínil, kluky z reprezentace, ale obecně i kluci z kabiny, je to tady taková vyhlášená kabina v čele s kapitánem, jak se těšíš právě na ty fotky, jako, které probíhají? Určitě to každý ví, že v Plzni je určitě dobrá jakože kabina, myslím si, že to taky je jedna rodina. Jak můžu říct, tak v Baníku byla taky dobrá atmosféra v kabině, takže si myslím, že tady to bude tak stejně. Takže na kluky se určitě těším, na forky od kapitána taky a uvidíme, co na mě vymyslí. Nebojí se toho, on přece každého nováčka přivítá speciálně, tak neskoušel jsi si zjistit, co by na tebe mohlo přijít? Já se teda, že zjišťovat nebudu a si počkám na to, co vymyslí a uvidíme. A jinak, co se týče i Ostraváků, já se tady přece víc, je tady Radim Březník, Petr Bolek. Znáš se ty třeba s klukama, s některýma z kabiny osobně? Osobně se s ním seznám s Peťou Bulkem, s kterým jsem se bavil vlastně ještě nedávno. Ale z Baníku znám, když jsem byl ještě dorostanec, tak znám Frantu Rajtorala a Radima Řezníka, takže si myslím, že to tam problém nebude tady. A příprava začíná už 3. ledna, to znamená, nemůžeme se nezeptat teďka týden do Vánoc, i jak si ještě odpočineš, jak si užiješ toho chvilkovýho volna? Tak já jsem odpočíval teďkom, teď už nám startuje, jak jsem říkal, ten individuální plán, takže teď už moc na odpočinek čas nebude, takže možná ten štědrý večer ještě je takový odpočinkový, ale pak už to všechno směřuje k tomu 3. lednu.